Vás všechny přivítat zde v kostele svatého Jiří v Černošíně na dnešním už tradičním předvánočním setkání. Takovým malým pozastavením jsou pro nás Vánoce. Hey, hey, Koleda.
Trnčíně dneska hráli a zpívali. Naše primáška Veronika Vildová. Druhé housle Eva Jankovcová. Sóla na klarinetu jsem zmínil Kamil Tichota a Petr Valečka. Můžný kolega na kontry David Kouba. Naše dudačka Eva Kampnerová. A zpěváci Eliška Mourečková. No a basu jsem mačkal a na to nyně by jsem se pokoušel tady zahrát. Ano, Miroslav Šimandl starší.